Tak, zabijáci, vítejte u dalšího let's playe. Po trošku delší pauze. Máme tady zase Clash of Clans. Tentokrát s novým patchem. Jak vidíte, novinky jste si určitě mohli přečíst. Už tady pomalu ani není. Nová Town Hall a další kravinky. Jestli chcete, tak vám můžu klidně, napište do komentářů a v příštím videu bych mohl udělat nějaký pokrytí těch novinek, ale já si myslím, že to je všude na netu jako dostatečně popsaný. Co se hodně změnilo a co mě taky zajímalo, a co si o tom myslíte vy, určitě taky napište do komentářů, je to, co říkáte na ten nový štít, jo, že v podstatě teďkom už se nedá farmit, protože pokud, jestli si to dobře pamatuju, pokud ten nepřítel nehodí na vás aspoň 80% jednotek, nebo tak nějak to bylo, tak vám to ten štít nedá. A z toho důvodu vlastně spousta hráčů teďkom už nemají ty farming basy, ale mají prostě klasicky nějaký takový hybridní. Já si tady tohle to musím taky představit, čekal jsem, až si tady tenhle ten gamebox vám ukážu. Jsem čekal 3 týdny na to. Takže to mě tady náhodou takhle skočilo do středu. To je jedno, jsem koukal, protože se mi tohle to ještě nikdy nestalo, sice jako ani tady není místečko, jo, v podstatě já jsem to nepředstavoval, tu vesnici. Dál tady toho moc není, no, máme tady nějaký ty kastlíky, zvětšila se mapa, to víte taky, tady mám 2 stromky nejnovější, jeden na druhý. Taky by se mi strašně líbilo, kdyby někdy implementovali i to moře, jo, že můžete útočit prostě s nějakýma jednotkami a bombardovat, určitě, já si myslím, že třeba tak do roka, do 2 let to udělají, protože to moře tam je od samého začátku. A si představte, že byste připluli s loďma, ty už pak to odstřelovali, tu vesnici to určitě bude. To by tam nedali jenom tak. Tak jinak nic, no. Já jsem hodně dlouho byl v Masteru a pak jsem se na to vyprt. Před nějakou teďkom, asi před týdnem jsem úplně sjel dolů, měl jsem 3441. Což mě v podstatě hodilo, když se mrknem, 3441. Když to porovnáme teďkom s Českem, já jsem byl tenkrát mezi top 100, no teďkom už to stouplo, ale vím, že jsem byl asi 98. nebo tak něco. Teďkom už bych se tam jen tak nedostal, no. To je zajímavý. Ale byl jsem ještě nedávno mezi top 200, to je jedno. A pravděpodobně teď půjdu dolů, půjdu asi do Goldu a zkusím tam trošku svý štěstí, protože tady se farmit fakt nedá, jo. Já teď sice nemám žádné jednotky, ale když se mrknem na meče, tak tohleto, co tady má? Má tady nějaký Inferna, má 2 vymaxovaný. Nebo tady má aspoň to jedno vymaxovaný. A v podstatě, kde má to druhý? Tady má to druhý. Jo, tady se v podstatě nedá farmit, tyjo, já tam musím s nabušeným a tyjo, Town Hall 11, taky nářez, tady už má dokonce toho hero a třetího. Ještě co chci dodat je, napište mi do komentářů, jestli mám jít na Town Hall 11, jestli byste to chtěli vidět v akci a v dalších let's playích, nebo jestli mám zůstat na 10 a maxovat si obranu. Na jednu stranu je možná dobrý si to maxovat, ale na druhou stranu zase ten Town Hall 11, to už není zase tak velký skok a prd by se stalo asi, hele, tenhle ten je docela pěkný, tady by se dali vybrat ty storage, ale z toho asi nic nebude, co? Když už tu jsme. To mi to teda moc nedalo. Musím spíš tam navrh. Tak, asi tam není to. O, 16 tisíc, já jinak co tady mám za útoky, replay, jo, od posledního updateu to zase nejde. Jako moc jsem nepobral, jo, já jsem si tady hodně klesal dolů, protože tam to nešlo. A teďkom, když já to nehraju, já to hraju jednou za den, možná, jo, a mrkněte se na to, tyjo, 400 elixíru mi sebral, to se jako můžu jít klouzat. Ale když už tu jsme, tak bych si mohl ještě platit ten boost, ne?
Jo. A já už jsem se možná opakoval, ale řekněte mi, co si myslíte o tom novém updateu, protože na netu všichni nadávají a píšou, že to prostě odinstalují a takový kraviny, že se prostě nedá farmit, jo, na netu, na YouTube, na Facebooku oficiálním, Clash of Clans anglickým, lidi nejvíc lajkovaný komenty jsou komenty, kde lidi nadávají prostě, že po tom updateu to je na prd. Tak určitě mi dejte vědět, jak, nebo jestli farmíte, nebo takhle různě, protože mě by to samotného docela dost zajímalo. Já bych se mohl pak mrknout na Reddit nebo někam, já jsem se ještě v životě totiž na Clash of Clans Reddit nedíval. A jinak nic moc, ještě chci poděkovat Zubikovi, který mě ukecal, ať natočím to video teďkom snad dneska. A můžeme se aspoň mrknout na tu defenzivku, co na mě tady vypustil, tyjo, ten útok, kde mě úplně vydrtil nějak. Já se ještě podívám, jestli se tady dají nějak stlumit zvuky. On asi nedaj, tak mě asi neuslyšíte moc, protože on to byl docela hlasitý útok. Ten řval, panečku. Tak se na to mrknem. Tak odkud šel? Tady šel, jo, dobře. Jenom jeden golem. Druhý, třetí. Vymaxovaný golemy a pak tam narval ty vizardy, aby to pročistil. Jo, dvě peky. No, se mu docela povedlo, to čumím. No, 40-kový hrdinové, tak to se ničemu diví. Tím, že mi nezmrazil tady to inferno třeba, až teďkom, to je kretén. Já jsem tam sundal před chvíli tři vizardy. Bam. Ale jo, tak to tak ještě jde docela. Tak townhall mi sundal, ten má docela dostřel. Nechápu, proč se to teďkom změnil, proč se rozhodl přece jen přijít. Jako docela hardcore vyndal. 100% ovšem nedal. A on mi šel po tom gameboxu, mě to je jasný, ty jo. Po gameboxu šel. No, to už. No, jako odnesl si docela solidní náklad, ty jo, 600 tisíc dohromady. Jako tak se nedivte, že mě to taky přestává bavit, když se ani farmit nedá, jo, když já už nenajdu, já jsem vždycky utočil s těma giantama, ale určitě něco časem, třeba to ještě změněj, a jo, už ho mám konečně pryč, tyjo. Tak já si pak asi v příštím videu budu mít už novou vesnici, protože já si musím představit, tady tahle ta vůbec není optimální na ten poslední patch, je úplně na prd, protože tohle to byla trophy village, a v podstatě byla taková hodně, já nevím, já jsem někde splašil na netu. Byla taková, jako že se to dalo ubránit, jo. Protože tady jsou skryty ty tesly, které nikdo nečeká, tady narvaný všechny tesly, jo. Ale teďko mi je úplně v nevýhodě, protože vždycky jdou, kolem dokonale jsou tam ty kastlíky, no, to už jsem vám kolikrát říkal. Ale zkusím si možná zítra, ještě si budu mít čas si dát novou vesnici. A po novém roce si natočíme nějaký novoroční video. Protože já zítra jdu pryč a budu až někdy asi 2. 3. zase doma. Teď jsem byl taky pryč. Tak jo, ale borci. Takže aby jsme to shrnuli, napište, jestli můžete. Jak to vidíte s tím posledním pečem? Jestli se vám to líbí ty změny nebo ne, jak to vidíte s farmingem, a určitě napište, jak to vidíte, jestli mám jít na Town Hall 11, jestli si někdy v životě vůbec našetřím ty peníze na to, nebo co dělat, no, jako, tam je ta druhá možnost jenom si tady maxovat, že ale já to mám tak rozkopaný celý, jsem se akorát dostal k tomu upgradeovat tady ten Archer Tower na 11, 8, myslím všechno ostatní jsou 11, a jinak nic moc, no. Můžeme se mrknout, mám 4 mega elixíru.
by se dalo... Můžu ještě upgradenout, jo? Aha, tamhle 11. Jasný. Free spell bych si mohl upgradenout. Jinak, možná ten jump taky. Heal, v podstatě cokoliv, že? Ale tak... Uvidíme, kolik se ještě našetřím, než mě zase vykradou. Tak jo, borci, díky za koukání a brzy, hele, slibuju, aspoň do 2 týdnů bude další video. Čágo.